No, já vás všechny srdečně vítám na naší pravidelné prezentaci úžasného programu, který se jmenuje Big House Center. Mé jméno je Radka Samková a provedu vás vlastně dneska celým tím večerem, abyste věděli, co děláme, jak děláme, proč děláme, co z toho máme a jak moc nás to vlastně baví a proč nás to baví. Takže ještě jednou se zeptám, máte zvuk už dobrý? Někdo psal, že je slabý. OK, výborně, takže začneme. Tady ten program k nám přišel z Ruska velmi nenápadně, tvářil se původně jako Matrix. Nicméně tím, že admin pochopil, že ta doba Matrixu už nějakým způsobem prostě samotná nenaplňuje lidi, tak začal přemýšlet, jak vlastně rozpoutat opravdovou tsunami na internetu. Já můžu říct, že se mu to dokonale povedlo. Protože i když u nás lidé jsou velmi zdráhaví a takový jakoby velmi opatrní a furt se bojí a furt prostě vymýšlí ptákoviny, promiňte mi, tak prostě v Polsku, v Maďarsku, dokonce už máme partnery i z Brazílie, to chytili opravdu pevně do svých rukou a rozjeli to těžkým způsobem. Takže co můžeme vlastně od tohoto programu očekávat, kromě toho, že je zde, jak jsem říkala, zmíněný Matrix. Tak jak jsem říkala, admin zapřemýšlel nad tím, jak vlastně maximálně udělat atraktivním tento program. A čekají nás do příštího roku skvělé věci, skvělé rozšíření, které opravdu si troufám říct, nebude mít konkurenci. A nebo možná nějaký slabý odvar se najde. Takže co vlastně tady můžeme očekávat? V první řadě to bude mobilní aplikace, která vlastně dokáže vám přinášet peníze. To znamená, jakoukoliv nabízenou mobilní aplikaci přes Big House si stáhnete, ať už placenou nebo neplacenou, budete za to placeni. Další věc, v té mobilní aplikaci se také budou zobrazovat reklamy. Také za to budete placeni. Vytváří se, teďka se pracuje na úplně jiném vzhledu webové stránky i naší kanceláře, ale také se vytváří vlastně nová sociální síť, kde budete moci komunikovat se svými partnery, tak jak jste zvyklí na Facebooku. I z toho budete mít peníze. Další věc je to, že můžete vlastně propagovat svůj jakýkoliv biznis tím, že v naší kanceláři vlastně zadáte svůj vlastní link, 5000 zobrazení stojí $1. A každý, kdo prohlídne tuto reklamu a se trvá na té stránce 30 vteřin, dostává za to zaplaceno. Pro vás je obrovský potenciál v tom, že se můžete dostat s dalším programem třeba do Ruska. Proč? Protože ten program v tom Rusku samozřejmě začal, to znamená, těch členů v tom Rusku je úplně nejvíce, tím, že to tam začalo, ale vy máte možnost získat tam referály pro to, co máte ještě teď nového nebo dalšího. Ono, řekněme si na rovinu, rusky mluvící lidé jsou trošku úplně jinde mentálně než my. Oni velmi dobře vědí, že na to, aby mohli vydělávat, prostě musí proto něco udělat. Že nečekají, že jim budou padat pečení holuby do huby, ale vědí, že prostě musí zabrat. Oni nehledají takový ty výmluvy, co známe, ono to nejde, ono to nefunguje, mně se nikdo neozývá, já inzeruju a já nevím, kde si, co si. Oni prostě oslovují lidi, kteří mají ve své blízkosti napřímo. A i když inzerují, neočekávají od toho prostě zázrak, ale prostě jenom dávají na vědomí, že ten program zde je. Další věcí vlastně, kromě toho surfingu, který máme také rozšíření pro Google Chrome a Explorer, pracuje se na Mozilla, kde se vám automaticky zobrazují reklamy samy. To znamená, odpočítává se vám opět 30 vteřin, kde běží v liště vlastně reklama a jakmile skončí, tak se vám přičítají peníze na balanc. Tedy tohleto rozšíření je pro někoho velmi přínosné, pro někoho je to obtěžující, protože aťkoliv kliknete kamkoliv, na kteroukoliv stránku, tak vlastně se vám to zobrazí.
A ne každý prostě na to má nervy, takže on si nejdřív nainstaluje aplikaci, pak se zase odinstaluje s tím, že si bude radši dělat surfing. Záleží to na každém z vás. Když budete chtít penízky, tak si to tam prostě necháte, vydržíte 30 vteřin. Další záležitostí je, že budeme moci vlastně hrát hry přes tu naši sociální síť i přes tu apku se skutečnými partnery, to znamená nejenom s robotem, a budeme moci hrát nejenom pro zábavu, ale budeme moci hrát také pro peníze. Takže tomu budou skutečné peníze, skutečné výhry a také za to budeme placeni. Říkám, ten program jde krůček po krůčku dál a dál. To znamená, vy můžete vlastně tady začít rozvíjet i svůj další biznes. Už teďka máme třeba další funkci ve své kanceláři, což je zkracovač. Určitě znáte, že když nechcete dávat celý svůj link, tak si ho dáte do nějakého zkracovače a on ho napíše velmi, velmi kratičkej. Ano, navíc tam není to vaše username. Stává se, že když dáte link a ono většinou to username je na konci, tak lidé vymažou ten konec, že jo? No a regnou se pod admina. Takže aby to měli trošku stížené, protože tady funguje 30denní cookies, tak to zkrátíte a navíc vlastně tam máte počítadlo přístupu. To znamená, každý, kdo klikne vlastně na ten link, tak vy přesně víte, z jaké lokalizace ten člověk je, že vám klikl na ten link, kolik těch prokliků bylo vlastně za den, kolik za týden, kolik za měsíc a tak dále. A další věci, jak jsem říkala o té apce, tak vlastně i v SMS-kách budete tu reklamu mít, pokud ji budete samozřejmě chtít, pokud budete chtít za ní peníze. Další věcí je to, že budeme mít i peníze za zhlédnuté videa, to znamená opravdu kamkoliv kliknete, tak vám ta reklama bude nabíhat. Proč pořád ta reklama? Protože biznis reklamy je obrovský. Všichni se chtějí zviditelnit. Podnikatelé, firmy dávají do toho obrovské peníze. Big House tím, že už má opravdu velmi širokou základnu, která se rozšiřuje každým dnem o 1000 členů, dokáže už teďka být velmi zajímavý pro různé ty podnikatele, pro různé subjekty. To znamená, že zde přibude i firemní inzerce. Ano, že to nebude jenom těch členů, kteří jsou zapojeni, ale skutečně i firem, jo, které se vlastně tady tímhletím způsobem můžou zviditelnit. To znamená, my můžeme počítat i s tím, že nám přijde třeba vyplňování dotazníku, nějaký ty průzkumy, i za to budeme placeni. Za vyplnění různých zadání a tak dále a tak dále. Bude toho opravdu hodně. To znamená, máte se skutečně na co těšit. Tady je to, co jsem říkala, ten herní portál, kdy budete moci hrát vlastně pro zábavu, ale také pro reálné, skutečné peníze. Takže máme zde partnerský program. Vlastně vy se můžete rozhodnout, jestli budete s námi spolupracovat vlastně na té bázi toho prohlížení tady těch všech záležitostí a připojením se, a nebo budete chtít vlastně vydělávat skutečné peníze teď hned. Takže máme základní plán výdělků Big House Center, což je vlastně hlavní ten matrix, s kterým přišli, s kterým to všechno začalo. A potom máme doplňkový plán výdělků, kterému říkají milionář. Začneme s milionářem. Je to velmi jednoduché affiliate systém, kdy až do 10. úrovně získáváte 10% z výdělku vašich partnerů. Je zde uvedený modelový příklad, který samozřejmě je pokud by to šlo všechno tak, jak to má být, optimálně. Samozřejmě někdo bude mít těch partnerů více, někdo těch partnerů bude mít méně, protože pracujeme každý úplně jiným tempem. Ale tedy spočítali, že pokud byste měli 5 partnerů a každý z nich zduplikoval, tak až do té 10. úrovně vlastně vám to hodí 5115 lidí, aniž byste věděli jak. A protože všichni chtějí vydělávat, u nás jsou takzvaně v uvozovkách klikači, kteří rádi klikají na reklamy a tak dále, takže ti se tam můžou opravdu vyžít. Kdyby každý z nich vydělal jenom $2,
tak ten výdělek celkový je $10 230. Když si vezmeme, že z toho budeme mít 10%, tak je to $1023. Jenom tady za tuhletu srandu. Ale já jsem říkala, taky jsem inzerovala to, že lidé zde skutečně mohou vydělat během velmi krátké doby velmi vysoké výdělky. Když jsem psala 9 000, možná někteří si ťukali na čelo, ale věřte mi, že máme ve skupině video, kde je vidět, že ten člověk měl za necelé 3 měsíce $64 000. Samozřejmě je to o práci, je to o tom, jakým způsobem vlastně vy se rozhodnete spolupracovat. Jestli budete chtít jít do toho naplno s tím, že ty peníze opravdu do měsíce vyděláte, anebo jestli budete chtít si jenom hrát, protože s reklamama, ať jsou sebelépe placené, v tom rozsahu, v kterém jsou, musíme vycházet z reálných čísel. To znamená, aby to pro toho inzerenta mělo vůbec význam, tak určitě nedostanete za reklamu $25. To je hloupost. Jo? Když si to propočítáte, kolik by prostě musela ta reklama stát. Ano? Takže aby byla efektivní, tak samozřejmě je i levné. Já jsem říkala, že za $1 5 000 zobrazení, jo? Což je dost. Nicméně dá se to, pokud máte vlastně tu síť, tak a všichni klikají a vy toho máte peníze, tak samozřejmě se dá tady tohleto načíst. Ale pro ty, kteří chtějí šlápnout do pedálu, pro ty těch peněz je mnohem více hned v tom základním programu, který má 4 cykly. První z nich je start, druhý z nich je avantgard, třetí je kapitál a poslední je následný. První start bych nechala opravdu pro ty, kteří si rádi hrají. Tam ten vstup je pouhý $1. Nicméně tomu také odpovídají výdělky. Pokud chcete nastartovat svůj biznis naplno hned od začátku, doporučuji vstup do avantgardu přímo, kde ta výše vlastně je $25. Pro někoho hodně, pro někoho málo, přiznejme si, do různých biznesů jsme dávali mnohem více. Některé nám něco přinesly, některé nám nepřinesly vůbec nic, protože to nestihli, protože to zmizlo ještě předtím, vlastně, než jsme dosáhli třeba na výplatu v nějakém rešeru. Nicméně to ponechám úplně stranou. Z $25 dokážete bez problému opravdu dělat 10 000 za 2 měsíce. Já si myslím, že šikovný člověk úplně v klidu dokáže udělat $200 denně. Nepřeháním. $200 denně. Úplně brnkačka. Ale samozřejmě musí proto něco udělat. A jakým způsobem vlastně to u nás funguje, tak si ukážeme na videu. Vracím se znovu k tomu animovanému videu, kde to je velmi pěkně vidět, jak moc jednoduché vlastně to je. Je to až k nevíře, ale jednoduché to je. Takže já vám teďka pustím video a potom se vlastně vrátím k té prezentaci, kdy vám dopovím ten zbytek. Takže ukážeme si vlastně, jakým způsobem funguje zde marketing. Já jsem použila jedno ruské video, které je velmi zdařilé, protože je tam skvěle udělaná animace, takže de facto ho vlastně jenom předabuji tak, aby vy jste tomu rozuměli vlastně, o čem se tam mluví, takže se na to podíváme. Marketingu máme vlastně teď už 4 cykly, ne 3 cykly, tak jak je tady, nám přibyl ještě jeden za $1. Ale v tom hlavním je avantgard za $25 a každý vlastně tady z těchto cyklů má 4 etapy. Start, cashback, autoklon a profit. Zde je výdělek $225. Další je kapitál, kde vstup je $225 a má také ty 4 vlastně etapy. Start, cashback, autoklon a profit. Každý klon a každá vaše pozice vám vydělá $2025. Potom je tam následní vlastně, který je posledním, kde vstup je $2025. Opět jsou tam ty 4 etapy a ten zisk z toho je $18 225. Ukážeme si vlastně ten princip toho fungování, jak to tam funguje
hned na tom začátku v Avantgardu. Začínáme ve startu, kde zaplatíme $25 a zaujmeme první místo ve 3místné vlastně matici. Vy jste na vršku a v momentě, kdy za vámi přijdou 2 pozice, tak vy přejdete do cashbacku. Je úplně jedno, jestli ty pozice budou vaše nebo vaše klony. Jakmile se zaplní vlastně pod vámi v cashbacku první místo, vy získáváte $25 a klon, který sjede vlastně níže. Jakmile se zaplní pravé místo, vy přejdete do další etapy a to se jmenuje autoklon. Je to vlastně fabrika klonu a reinvestu, jak je tady řečeno. Jakmile se nám zaplní první levé místo, vy přecházíte hned do další etapy do profitu. Tady vidíte, jak velmi rychlé to je, že nečekáte ani až vám tam přijde ten druhý vlastně. Jakmile se zaplní druhé místo, tak vlastně jde reinvest. Tady jsou 2 varianty. Buď to pod sponzora, anebo pod vašeho přímého. Je to velký rozdíl proti jiným projektům. Jakmile se poprvé u nás zaplní pravé místo, tím vlastně uzavřeme ten matrix, tak my přecházíme pod našeho sponzora. Jakmile pod naším partnerem se zaplní levé místo, on přechází stejně jako předtím vy do profitu. Jakmile se vyplní vlastně druhé, pod tím vaším druhým partnerem, ten přechází také do profitu. Takže tady vlastně paralelně se vytváří 2 matrixy. Jakmile pod vámi ten levej vlastně přijde mu tam další pozice, tak uzavřel ten svůj cyklus a ten přechází vlastně za vámi. No ale v ten moment vlastně se vám vytvoří klon a vy přecházíte do profitu, tak jak jste viděli. V momentě pod tím druhým, kdy se zaplní místo, on přechází za vámi vlastně na vršek. A jakmile se vlastně zaplní toto místo, tak vy přecházíte pod toho člověka a ta pozice přechází dolů do profitu. Jakmile se zaplní další to místo, tak vy reinvestem přecházíte vlastně pod toho druhého přímého a ten přechází do profitu. Takže vlastně tlačíte svého sponzora, ale také si tvoříte vlastně ten svůj matrix v profitu, protože v tom profitu je trošičku větší ten matrix. No a sponzor samozřejmě, protože tam to funguje obdobně, ty reinvesty, on přijde pod vás a vám se zaplní vlastně to poslední místo. Když se podíváme vlastně na ten profit detailněji, na tu první etapu, tak jste vy a pod vámi jsou vlastně 2 partneři. Když poprvé zaplňujete tady tenhle ten matrix v profitu, ano. Jakmile se poprvé zakryje to spodní místo, tak vlastně ta částka 75, která to vygenerovala, tak vy dostanete $25 na váš účet, $25 jde na vytvoření nového klonu do etapy start a $25 získá váš sponzor. Jakmile se vyplní následující místo, tak $75 vlastně se střádá jakoby na hromadu a přecházíte do kapitálu, protože tam je vstup $225. To znamená ty 3 spodní místa při prvním zakrytí. Ano. Když po druhé už zakrýváme vlastně tady ten matrix, tak jakmile přijde první, tak vy už z toho získáváte $50 a 25 jde na vytvoření vlastně vašeho nového klonu bez startu.
To stejné vlastně jde, jakmile se zaplní všechny ta místa vlastně postupně. Takže vám to vlastně přinese 4 klony do startu a $200 výdělek. Tady z toho jednoho Matrixu. Pokaždé, když vlastně ho projdete znovu a znovu a znovu, tak vám to bude tvořit další a další klony a $200. Podíváme se vlastně na ten souhrn. To znamená, do startu je vstup $25 a v momentě, kdy se to zaplní, přecházíte do cashbacku. V momentě, kdy se zaplní v cashbacku první pozice zleva, vy získáváte $25. Přejdete do autoklonu, to co říkáme, že to je fabrika těch klonů. S tama přecházíme do profitu. Z každého zaplněného místa vy získáváte klon do startu. Ty klony de facto velmi, jak to máme říct, velmi přispívají k tomu, aby celá ta síť šla nahoru. Ano, protože ten klon vždycky zaplní někde nějaké místo. A samozřejmě vy získáváte z toho další peníze. V momentě, kdy vy přejdete do kapitálu, tak z každého zaplněného místa vlastně vy budete získávat další peníze. V profitu z toho druhého zakrytí a dalšího už získáváte po $50. To znamená dohromady $225. Přešli jsme do kapitálu, kde ten vstup je $225 a tam už nedostáváte 25, ale 225. Ten průchod je úplně stejný, akorát ty peníze jsou tam mnohem vyšší. Budete získávat po $225 a potom po $450. Plus samozřejmě z každé té pozice spodní v profitu se vám tvoří klon vlastně do toho startu. Takže vy získáte 4 klony, získáte v hotovosti 2025 průběžně, tak jak ty pozice půjdou. No a samozřejmě přejdete do toho posledního následného Matrixu, kde ten vstup je 2025. Úplně stejným způsobem se to zakrývá, akorát ty peníze jsou tady podstatně jiné. Také zde získáváte klony, ale už nezískáváte 225, ale 2025 a už nemáte 450, ale 4050. A to už jsou velké peníze, obrovské peníze vlastně, které jsou opakované. To znamená, vy ve všech, jak ve startu, vlastně v avantgardu kapitálu i profitu, vlastně vám ty peníze jdou souběžně. Nyní vám už jdou souběžně i s tím $1. S tím $1 je to úplně stejné, akorát s tím, že tam vlastně z celého toho zakrytí a projití všech těch matrixů máte $9. Takže toto bylo ve zkratce vlastně k tomu marketingu jako k takovému. Ono se to možná na to první, druhé, třetí i páté pochopení zdá velmi složité. Složité to vůbec není. Já chci říct, že díky těm klonům to nesmírně urychluje. Vy jste schopni do profitu se dostat za 2 dny. Opravdu jste schopni. Pokud budete vědět, co chcete a pokud si prostě zatím půjdete. Kromě toho, že je to Matrix a vlastně na ty místa přichází i vaši partneři, tak se vám také může stát, že vám tam přijdou partneři z vrchu. Tady to funguje jako v mixéru. Ano, z vrchu to tam hodíte, padne to dolů, tam se to vyšlehá, leze to nahoru. Stejným způsobem. Akorát je důležité, velmi důležité si uvědomit, že každému, to znamená vám, vašemu sponzorovi, nadsponzorovi a tak dále, se zaplňuje ten matrix z vrchu dolů a zleva doprava.
A my máme takovou tabulku ve skupině, kde si to vlastně můžete ty pozice zakreslovat, abyste přesně věděli, kdy tu řadu vlastně, kde máte jaké prázdné místo, kdo tam vlastně přijde a tak dále a tak dále. Navíc ještě máme možnost vlastně my sami si určit, kam ta daná pozice má jít, což je obrovská výhoda. To znamená, my můžeme udělat takzvané domino, o kterém jsme si říkali, jakým způsobem to funguje. Někdo se to naučil, někdo ještě ne, ale tak učíme se za pochodu. Věřím tomu, že to velmi rychle všichni pochopí. Když si vlastně dokážeme navázat tak, aby nám šla jedna pozice za druhou přes všechny ty cykly a v ten moment vlastně jste schopni si vydělat podle toho, v jaké fázi to zakrytí je, 25 nebo $50, což si myslím, že je taky super. Můžete si dokonce určit, že chcete podpořit svého přímého partnera, chcete, aby vaše pozice, váš klon padl vlastně pod něj. To stejné může udělat váš sponzor. Všechno to je jenom o tom, jak si ten tým domluví strategii, jakým způsobem prostě pracuje. Jak jste viděli, ten matrix je velmi malinký. Tam prostě 2 pozice, pode mnou to je nic. Jo? Proto do toho profitu se dá projít vlastně velmi, velmi rychle. Ale jak jsem říkala, bez práce nejsou koláče, chce to trošku zapřemýšlet a chce to zvolit si prostě ten správný tým. Určitě to nechce pasivitu, protože pasivitou prostě člověk nevydělá, nevyděláte nic. Takže vy máte možnost buď to dělat si ty reklamy, o kterých jsme se bavili, kde samozřejmě ty peníze jsou mnohem menší, některé aplikace, některé věci teprve budou, ještě ani všechny uvedené nejsou. Říkám, že to se plánuje vlastně na příští rok, že my teďka máme ty reklamy vlastně jak ten surfing, tak to rozšíření, ta apka by měla být každým dnem, čekáme, že už to spustijou, ale ty další věci prostě přijdou následně, ano, a bude jich přicházet čím dál tím víc. To znamená pro ty, kteří mají rádi produkty a chcou vědět, co tam je a jak to je, tak já si myslím, že tady máte toho takové množství, že si tam vybere úplně každý. Ten, kdo potřebuje peníze a je schopný kvůli ním zvednout ten zadek a namastit si jazyk a prostě mluvit o tom a nebát se, hlavně si vygumuje v hlavě prostě všechny ty berličky, takové ty výmluvy a prostě začne, tak ten úspěch se dostaví. My máme hmatatelné výsledky v tom, že i lidé, kteří prostě dříve nějakým způsobem nebyli schopni nikoho zaregistrovat, tak díky tomuto unikátnímu marketingu toho schopni opravdu jsou. Protože když pochopíte tu sílu toho programu, to, jak moc ty klony vlastně pomáhají, tak nebudete vůbec váhat. Tady se není čeho bát, opravdu není. Pro ty, kteří přemýšlí, není tady prostě důvod k obavám. Další věci, kterou jsem chtěla říct, pokud byste chtěli do něčeho jít a nejenom do tohoto programu s tím, že to zkusíte, nechoďte do toho. Nechoďte do toho, protože pokud chcete dělat nějaký biznis a získat z něho ty peníze, které tam jsou uvedené, a nejsou to malé částky, vy ten obchod musíte cítit. Vy musíte vědět, že jste na správném místě. Je úplně jedno, že nechápete, jakým způsobem, ale musíte vědět, že ten biznis je pro vás. V momentě, kdy toto budete vědět a budete o tom přesvědčení, v ten okamžik se stanete vlastně úspěšným. Takže je to jenom na vás, jakým způsobem se rozhodnete, jestli se k nám připojíte, nebo jestli přenecháte místo jiným. Říkám, podařilo se nám rozjet Polsko, rozjíždí se Maďarsko, podařilo se nám už něco málo z Brazílie a věřím, že těch lidí tam přibude hodně. První registrace vlastně proběhly teďka v tomto týdnu, takže tam je to úplně čerstvé. A ta síla vlastně bude obrovská, bude neskutečná. A tím, že se to bude promíchávat všechno, i když to třeba nebude hned, ale bude se to promíchávat, tak je tam obrovský potenciál. Nicméně já sama nepatřím k těm, kteří čekají. Já prostě pokud vidím, že tam je potenciál výdělku, tak já jdu dělat hned. Já nečekám. Protože tím čekáním se oddalujete vlastně od toho vytouženého konce. Jo, důležitá samozřejmě je ta cesta. Ale pokud potřebujete zaplatit složenky, potřebujete děcka šli teďka do školy, za chvíli budou Vánoce, já nevím co všechno, jste v pravý čas na pravém místě.
dokážete vydělat velké peníze i za týden. Takže pokud máte nějaké dotazy, samozřejmě dejte sem, já vám to ráda zodpovím. Je možné ukázat domino na obrázku? Radíme, máme to ve skupině, máme k tomu přímo celé video, takže já si myslím, že tam podle toho videa spíš než podle jednoho obrázku. Tam opravdu musíte sledovat tu návaznost, pokud si chcete dělat to domino sami, abyste si tam vytahovali po těch $50. Ale samozřejmě chci podotknout to, že aby se vám povedlo domino, musíte mít hotový první celý matrix až v té poslední etapě, v tom profitu. Dříve se vám to nepodaří, protože tam vlastně dostáváte po $50 z každé té spodní pozice, jakmile máte ukončený první matrix. Ano, to už je proregistrované. Takže záleží už je na vás. Takže pište, pokud máte nějaký dotaz, není vám něco jasné, napište to, já vám to hnedka vysvětlím. To není nic horšího, než nějaká blbost z toho, že člověk nevěděl nebo že se nezeptal, když měl možnost. Samozřejmě, pokud vás napadne něco, cokoliv po skončení, ptejte se lidí, kteří vás pozvali, ptejte se svých sponzorů prioritně, protože toho času opravdu nemám nazbyt a nechci dělat telefonní ústřednu ani poradnu. Každý toho máme té své práce prostě dost, takže tlučte na ty partnery, kteří vás pozvali, tlučte na své sponzory, oni vám jistě velmi rádi budou k dispozici. No a pokud oni by nevěděli, tak samozřejmě, že oni se zeptají a pokud nebudu vědět ani já, tak se zeptám dále. Říkám otevřeně, my jsme do toho programu šli, protože jsme cítili ten obrovský potenciál, neskutečný potenciál. Já dělám matrixy asi 8 let, ale nikdy jsem ještě za svůj život neviděla to, co to dělá tady. Opravdu to je unikum. A taky jsem nechápala všechno hnedka ze začátku. Taky jsem poslouchala jedno video, ne jednou, ale 20krát. Chodila jsem na prezentace pokaždé, když byla, a snažila jsem se to vměstnat do hlavy. A učila jsem se to za pochodu, nic na tom prostě není. Kde získám tabulku Oldřichu v souborech ve skupině? Jaké tam budou hry? Zatím, co tam bylo uvedeno, tak šachy, karty a tady tyhle ty společenské, ale budou se rozšiřovat. Jo, to bude ten vrchcáby, to ani nevím, co to je. To bude vlastně postupně, jo, nedá se udělat úplně všechno najednou hned, jo, ale tady máme uvedeno šachy, vrchcáby, karty a podobně. Radko, je možné zařadit člověka do Matrixu, když ho chci, i když si to bude platit on sám? Ano, je, Alenko. Pokr by tam měl být také. Jo, ale říkám, já nevím, s čím začnou. Oni budou přidávat, ale nevím, v kterým období. Jo. Budou se snažit obsáhnout prostě maximum. Ano, do dnešního dne vlastně vyděláno v projektu a vyplaceno našim partnerům bylo $1 570 456 $. Což musíte uznat, že kurňa, to je pořádná částka. To už pomohlo mnoha lidem. Vrchcáby jsou kostky, děkuju. Já nejsou žádný hráč, jo, takže já jsem se o to nikdy nezajímala prostě tady. Tohle to jde úplně mimo moji sféru, já když mám čas, tak si radši něco přečtu. Dobře, takže ode mě všechno, já se s vámi rozloučím, přeji vám krásný zbytek týdne, opět v úterý bude prezentace, takže určitě přijďte, nepomarněte tuto šanci. Jinak všechny informace máme v souborech, pokud se rozhodnete registrovat, tak vás vítám, pokud se rozhodnete, že půjdete jinou cestou, tak vám přeji hodně štěstí a hodně úspěchu, protože ta cesta je důležitější než cíl. A když vykročíte s nadšením a s tím, že to cítíte u srdce, prostě budete úspěšní. Mějte se všichni moc hezky, zatím ahoj.